Ahoj, já vás zdravím a vítám u dalšího videa. A tentokrát bychom se podívali na dvě hromádky umalovánek, ve kterých je vybarvený aspoň jeden obrázek. Tak první omalovánkou je Útěk do krajiny divů. Tak omalovánka menšího formátu. Této mám vybarvený tojtoho krále. A pak ještě tady je tato dvoustránka. Pokud budu vědět, jakými pastelkami, tak vám to řeknu, ale některé obrázky tady mám vybarvené už delší dobu. Takže si úplně nevzpomínám. Tak to byl Útěk do krajiny divů. Další omalovánkou je tady relaxační omalovánky Pohoda a harmonie. A tady je vybarveno tady tu cukrášku s tortem. A tady jsme přeskočili. Tady zátiší kuchyň. By to bylo všechno? Ne, ještě tady obraz vlčí mimáky. Tak, to už je všechno. Tak, relaxační omalovánky Pohoda a harmonie. Další omalovánka malinká Tropický ráj od Anastasia Ketris. Krásná omalovánka. A tady mám vybarvený pouze jeden obrázek. Tohoto tukana. Tropický ráj. Další omalovánkou je antistresové omalovánky pro dospělé třetí díl od českých autorek. A tady máme vybarvené tady kytičky. A pak ještě jeden obrázek. A to by měly být rybky. Jo. Tady rybičky. A to je pastelkami Polycolor od Kohinoru. Odry Tiberman, jeden díl, a to Jaro. Její přesný název vám radši číst nebudu. A v této knížce, že tady byly ještě ty pampelišky. Tady na konci to nepřeskočili. Jo, tady. Je dvoustránka pampelišek. Tak dále. Tady déšť. A tady jeden rozdělený narcisky, a to bylo pastelkami Prismacolor. Je rozdělený už dlouho. Tyto Velikonoce to nebyly. Tak, tady kytičky.
To bylo pastelkami Muppet. A ještě tady úvodní obrázek malinký. Tak. Druhý díl od Hany Carlson v anglickém vydání Summer Night. Tady máme tu žabičku, pastelky Polychromost, to je vybarveno nedávno, takže to, jakými pastelkami to je vybarvené, to si pamatuji, protože jsem si řekla, že od Hany Carlson, mé oblíbené autorky, dokončují zasnění a dala jsem si takovej slib, který jsem teda porušila, že vždycky vymaluji jeden díl a pak se vrhnu na další. Ze snídy mám hotový a už jsem se vrhla na Summer Night. A ještě tady byly tady ty dvířka. Tady jsem použila pastelky Derwent Artists. Hezky se mi zpracovalo, já je mám ráda. Jsou teda tvrdší, nejsou moc oblíbené, ale mě vyhovují. Tak a tady dáma s motýlem přes obličej je vybarvená pastelkami Polychromos. To je všechno, takže Summer Night. Další omalovánkou tady máme v polském vydání mandaly, Disneyovky. Tak a v této omalovánce je načatý pouze jeden obrázek. A to tady Pinocchio s jablíčky. A to bylo toto. Tady a to jsem zkoušela pastelky Milan. A to je všechno. Dál jsem v této omalovánce nepokračovala. Tady už je jinak malovánka prázdná, ale obrázky jsou hezké a moc se mi líbily. Tak, relaxační malování. Tak, to jsou takové zvláštní malovánky. A tady mám vybarvené dva obrázky. Tento stromeček. A pak na začátku tuto tapetku. A tady jsem malo použila pastelky Norris Club. Vždycky oni jsou to tvrdé pastelky a vždycky ten obrázek má takový jemnější nádech. Není úplně sytý, ale i tak to je zase něco jiného. Tak, kouzelná zahrada. To jsou pomalovánky podobného typu, akorát zahrada, s tématy zahrady, kytičky. Tak a tady tyto růže. Tak. Tyto lístečky, to bylo takový hodně detailní, ale moc se mi to líbilo. A to bude asi všechno. A tady ještě tato kytička Jiřina. Kouzelná zahrada. Tak v polském vydání Krajina elfů. Tady knížeček je trošku víc, ale já mám jenom pouze tuto. I když nestojí moc, tak
další pořizovat nebudu. Tak, a tady toho chlapečka. A to je pastelka mi Polycolor. Tady Norris Club. Že jsme nic nepřeskočili. Pastelky Castle Arts a Please. Tady pastelky Muppet. Tak, Krajina elfů. Exotický prales. A tady máme tady tu opičku. Tady tu dvoustránku. Pak ještě je tady a tady ta dvoustránka. Ale ještě mám pocit, že tady byla taková vybarvená žabka. Ne. Někde tady musí být, já mám pocit, že to byl právě první obrázek z těchto omalovánek, taková ta pralesní žabička. No teda. Nenajdu ji. Ale no tak. Měla jsem si tam dát papírky, kde mám co vymalované, abych nezdržovala. Já mám pocit, že to je za tuhle opičku. Tak než ji najdeme, tak uděláme listování, koukám touto omalovánkou. No ale teda. Ta se nám teda ztratila. No to není možný. Žabko, žabko, žabičko. Kde tě... A tady. Tak ty jsi nám dala. Tak, tady žabička, taková ta pralesní, pralesníčka, ty mám strašně ráda. Vždycky můžu se na ní vyřádit zářivou zelenou. Tak, a další máme mandaly. Mandaly taky ráda vybarvuju jako oddechovku, když si vezmu nějakou paletku barviček a pustím se do mandalky. Tak tady jsme měli takovou růžovou mandalku. Tady taková to růžovoučka. A zkoušela jsem použít i gelovky. Myslela jsem si, že právě gelové barvy budu používat, nebo gelovky budu používat na mandaly, ale nedařilo se, nebo spíše. Já jsem totiž levačka, takže pro mě nějaké čekání, jestli to opravdu je zaschlé, tak to je dlouho. Tak tady zrovna vidím, že to je právě použitá gelovka.
Takže používám jenom a jenom pastelky i na pozadí. Všechno dotvořím pastelkami a než tak nějakou jenom pouze bílou gelovku na nějaký detaily nebo černou pusku na pozadí, ale jinak všechny mé obrázky jsou pouze pastelkami. Tak to bude asi všechno z mandal. Takže mandaly pro meditaci a vnitřní rovnováhu. Tak další tady máme inspirační vymalovánky Cesta k sobě od Lenky Ernestové. Lucie Ernestové. Tak a tady máme holčičku s deštníkem. A tady právě na té omalovánce jsou tady už hotové obrázky a já vždycky, když ten obrázek jdu vymalovávat, tak se inspiruju tím vymalovaným obrázkem od autorky. Takže tyto obrázky nejsou až tak vymalované podle mě, ale používám k ním předlohu. Tak, tady mi špatně. Otáčí tato omalovánka. Tady ještě tenhle flk, hodiny, láska. Asi všechno. Snad jsem nic nepřeskočila. Protože ty malovánky se mi teda opravdu špatně otáčí. Takže vymalovánky, inspirační vymalovánky Cesta k sobě. Dále tu máme Pramínek naděje od českých autorek. Tak, samý formát, takže taky se mi to špatně otáčí. Ale tady byl vymalovaný pouze tři obrázky a to tenhle ptáček, já nevím, jestli jsem ho už nepřeskočila, ano. Tak, tady ptáček. Na černém pozadí. No. A tady růže. Zátiší s jablíčky, takové ovocné. A pak ještě tady ta holčička víla v květu. Tak. Tak to byl Pramínek naděje, krásná omalovánka. Teď mám takový pocit, že už ani není k sehnání, že to byla pouze limitovaná edice. Další víly od Barbara Lanza. Tak. A tady máme hned takovouhle první. Takovou barbínku mi to hnedka připomnělo, takže jaké jiné pastelky, jaké jiné barvičky než růžové. A tady ještě jedna byla. Takováto víla.
Tak teď jsem zvolila polohu na zemi, ale už cítím, jak mě bolí záda. A tady pastelky Mapet. Tady to myslím, že taky byly pastelky Mapet. Tak, další omalovánkou je Secese. Žemičky s lepninama. Tady ty omalovánky mám také ráda, je to taková oddechovka. Akorát mě u nich strašně mrzelo, že se mi rozlepily. Takže jsem je slepovala vteřinovým lepidlem a musím zaťukat, že zatím teda drží. A tady a ptáčci pastelky Polycolor. Tady kolibříci. Tak, tady z vydavatelství Creative Heaven. Inspirováno, nebo jestli je to přímo mucha. A tady je vybarvený pouze jediný obrázek. A to tato dáma z kosatci. Tak tady mám vytištěné omalovánky na kancelářský papír. Tiskla jsem je i pro dceru a vymalovávala jsem je s ní, takže tady máme asi 3 obrázky. Takové malé čarodějničky. Tyto člověk může využít na čarodějnice a na Halloween. Použijte nějaké školní pastelky. Hodně se tam dělají ty bílá místa. Tak tady ještě. A mám ještě právě jednu. Ano, tak hnedka druhou v pořadí. Tak, to byly malé čarodějničky. Tak tady mám Nice Little Town 4 myšičky. Tam byly první myšičky, teď už jsou snad Nice Little Town 8 s myšičkami. Tak tady jeden domeček. Tak tady myslím, že byly použité pastelky Marco Raffine. A pak ještě jeden domeček, to byly pastelky Polycolor od Kohinoru. A to z myšiček všechno. Tak pak
Nice Little Town Christmas 2 a to právě byly taky myšky. A tady máme. Tady rozdělaný obrázek. Čeká na další Vánoce. Tady použijte pastelky Guanhui. A tady Polycolor. Nice Little Town Christmas. Babičku. Tady medvídka pod stromečkem, kodáreček. Perníkový domeček. Tady ozdobičky. A tady ještě pejsek. Tak. A to by mělo být všechno z Nice Little Town Christmas. Tak a vrhneme se na další hromádku. A to je tady hnedka první knížka Zlatá kniha. A tady máme vybarveno. Toto motýlka, Faber-Castell Echo, pastelky, snad nic nepřeskočím, protože to je pěkně tlustá knížka. Tady pastelky Progresa, s černým pozadím. Mi to připomnělo hrášky. Teď je jenom zelená pastelka. A tady ještě zajíček. Tady hrozný. Motýlky, taky Faber-Castell Echo a ta sada 60 pastelek v té papírové krabičce. Tady ještě jsme něco vynechali. Tady ptáčci. Ještě knoflíky. Ty mě hodně bavily. Nejdřív jsem si teda udělala pastelkou černé pozadí a pak jsem hledala knoflíky. Takže to byl opravdu příjemný obrázek. Tak tady motýlky. Motýlci v srdíčku. Tak a ptáček v okýnku. A tady. Přeskočili mafinky, sluníčko, takové opravdu krásné sluníčko, pozitivní. Taky vánoční obrázky.
Ještě strníčko Happy. Chameleon. Asi poslední obrázek. Měl pocit, že tam byly takový. Ne, tak všechno. Zlatá kniha. A pohádková knížka Sněhurka. A tady máme tuto dvou stránku. Pastelkami Polycolor Kohinoor. A pak ještě jednu tady dvou stránku se Sněhurkou spící. A to je všechno z této knížky. Pak zvláštní pomalovánku, která má zvláštní styl obrázku, a to je Beauty and the Best. Takové detailní zvláštní kresba. Tak tady jsou ruce Marco Raffiné pastelky. Tady takové hodiny stolní. Tady taky Marco Raffiné. Tady myslím, že ještě byl tady obrázek. Mělo být všechno. Jo, ještě tady. Vodní udělaný rám. Takže Kráska a zvíře. Tady pohádky, knihovnu, The Mysterious Library. Library. Tak. A tady máme pouze jediný obrázek. A to. Tento věnec podzimní. Tak. Pak Magical Garden. Krásná omalovánka. Tady máme narcisy. Samé kytičky, ptánci. Jo. Tady ještě pastelkami Marco Raffiné tento věneček. A pak už jenom na začátku jsou tady lilie. Tady ta modrá kytička. Tak, Magical Garden. Další máme Říši divů. Tak a tady máme vybarvený pouze jeden jediný obrázek. A to pastelka Minoris Club.
Tady máme Země snů. A tady máme toho koníka. Krásné omalovánky, moc se mi líbily, ale taky takový hodně detailní. Další od stejné autorky je Pandořin příběh. A tady máme vymalováno pouze na začátku. Tady půlku dvou stránky. Ještě ten první obrázek. Tak, Pandořin příběh. Všechny dary světa. Od Daria Song. Tak, a tady je pouze vymalovaná tato dvoustránka. Rapsodé. Tak. Tuto omalovánku jsem si moc přála. Já si jenom takhle trošičku zvednu. To se mi moc líbí. Krásné obrázky. Ale mám taky vymalovaný pouze jeden obrázek. Tu knihu s kytkami. Tak tady máme a Romantic Country. Tady pouze tento obrázek. Pastelky Prismacolor. Romantic Country, druhý díl. Tady máme taky pastelky Prismacolor. Tady měl být takový ten koník. Jo. Tady taky pastelky Prismacolor. Tak. Tak tady máme Kirby Rosane z Krajina mýtů. Tady mám hotovýho toho koníka s těmi růžemi. To je někde tady vzadu. Tady. Tady ta dvoustránka. Ještě tady toho zajíčka, ten se mi strašně líbil ten obrázek. Krásně takhle. Tak, to je všechno. Dále tu máme Ztracený oceán od Johany. A tady vybarvený jsou dva obrázky. A tady máme
pastelky Norisku. Tady ještě taková lepka. Tak, ztracený oceán. Dále tu máme od Johany Červný les. Od Johany Basford. A tam... Máme tuto zase pralesničku, tuto žabičku. Hnedka na druhé straně tento obrázek. Tady dvoustránka. Tady dvoustránka. Jižka. To asi bude všechno z Červného lesa. Jo. Tak tady máme tajnou zahradu. Máme tuto část dvou strany. Tady strašáka hlídajícího a jahůdky. Ještě lístečky. Tak to byl Johanin tajná zahrada. A poslední. Zdárně jsme se dohloupali do konce. Tak Floribunda. Tak a tady je vybarvený taky pouze jeden obrázek. Tady pastelky Prismacolor. Tak, to bylo všechno. Tak, já vám děkuju za shlédnutí. Mějte se hezky a budu se těšit u příštího videa. Mějte se hezky. Ahoj.